38. 38. 38. 38. 38. В такси. V taxíku. V taxíku. V taxíku. V taxíku. Вызовите, пожалуйста, такси. Zavolejte mi taxi, prosím. Zavolejte mi taxi, prosím. Zavolajte prosím taxík. Zavolajte prosím taxík. Сколько будет стоить до вокзала? Kolik to stojí na nádraží? Kolik to stojí na nádraží? Koľko to stojí na železničnú stanicu? Koľko to stojí na železničnú stanicu? Сколько будет стоить до аэропорта? Kolik to stojí na letiště? Kolik to stojí na letiště? Koľko to stojí na letisko? Koľko to stojí na letisko? Прямо, пожалуйста. Pořád rovně, prosím. Pořád rovně, prosím. Rovno prosím. Rovno prosím. Здесь направо, пожалуйста. Zde doprava, prosím. Zde doprava, prosím. Prosím tu doprava. Prosím tu doprava. Вот на том углу, пожалуйста. Налево. Na rohu doleva, prosím. Na rohu doleva, prosím. Prosím, tam na rohu doľava. Prosím, tam na rohu doľava. Я тороплюсь. Mám naspěch. Mám naspěch. Ponáhľam sa. Ponáhľam sa. У меня достаточно времени. Mám čas. Mám čas. Mám čas. Mám čas. Пожалуйста, ведите помедленней. Jeďte prosím pomalej. Jeďte prosím pomalej. Jazdite prosím pomalšie. Jazdite prosím pomalšie. Остановитесь, пожалуйста, здесь. Zastavte zde, prosím. Zastavte zde, prosím. Zastavte prosím. Zastavte prosím. Пожалуйста, подождите чуть-чуть. Počkejte chvilku, prosím. Počkejte chvilku, prosím. Počkajte prosím chvíľu. Počkajte prosím chvíľu. Я скоро вернусь. Jsem hned zpátky. Jsem hned zpátky. Hneď som späť. Hneď som späť. Выпишите мне, пожалуйста, счет. Prosím, dejte mi účet. Prosím, dejte mi účet. Dajte mi prosím účet. Dajte mi prosím účet. У меня нет мелочи. Nemám drobné. Nemám drobné. Nemám drobné. Nemám drobné. Правильно. Сдачу оставьте себе. To je v pořádku. Zbytek je pro vás. To je v pořádku. Zbytek je pro vás. To je dobré. Zvyšok je pre vás. To je dobré. Zvyšok je pre vás. Отвезите меня по этому адресу. Zavezte mě na tuto adresu. Zavezte mě na tuto adresu. Zavezte ma na túto adresu. Zavezte ma na túto adresu. Отвезите меня к моей гостинице. Odvezte mě do mého hotelu. Odvezte mě do mého hotelu. Zavezte ma k hotelu. Zavezte ma k hotelu. Отвезите меня на пляж. Odvezte mě na pláž. Odvezte mě na pláž. Zavezte ma na pláž. Zavezte ma na pláž.